Do druhé poloviny programu jsme se pustili pěkně zostra. Aplikovali jsme několik nových náročnějších cviků. Tréninky opět byly koncipovány tak, aby se zapojovalo celé tělo. A proč tomu tak je? Proč děláme zejména komplexní cviky? Je to z důvodu toho, že čím víc svalů pracuje, tím víc tělo spotřebuje energie. Navíc zejména díky posilování velkých svalových skupin dochází k nárůstu té aktivní svalové hmoty. A pamatujte, že čím víc svalové hmoty máme v těle, tím lépe nám klesá ten podíl tukové tkáně. Při pondělním rozcvičení jsme se vrátili tak trošku do dětských let. Pohyby, které jsme již téměř zapomněli a který malým dětem nedělají sebe menší problém, dali našim figurantům pěkně zabrat. Zejména lezení bylo velice výživný. A protože technika hlubokého dřepu je již na celkem dobrý úrovni, přešli jsme k postupnému nácviku dřepu na jedné noze. Kristýně se navíc podařilo poprvé od začátku programu odcvičit 5 sérií polovičních neboli dámských kliků. A pokud vezmeme v potaz její výkony z prvních tréninků, můžeme to považovat za výrazný milník. Po silově zaměřeným pondělku byla středa kondičnějšího charakteru, s delšími intervaly zatížení, ale kratší dobou odpočinku. Trénink se skládal z jednodušších cviků, jejichž techniku mají Kuba s Kristýnou už dobře osvojenou. A byl rozdělen do 3 částí dle daných svalových skupin. Postupně tak prošly nohy, záda a samozřejmě břicho. V pátek se hodně dřepovalo s různým postavením nohou, díky čemuž se posílily veškeré svaly dolních končetin, včetně i těch menších svalů kolem kyčelních kloubů. Nově jsme pak v programu zařadili cvik, při jehož provádění se ve velké míře zapojují svaly ruky, zad a břicha. U obou našich figurantů jsou vidět výrazný pokroky, jsou silnější, pružnější a jejich technika se tříbí čím dál víc. Náš tréninkový program by měl kulminovat v polovině prosince, tak uvidíme, jak se s tím poperu. Sledujte nás a u dalšího dílu našeho sestřihu se mějte. Čau.